Toulavé střevíčky. Tončo. Ještě jednou mi pošla peškytky a vezmu tě koštětem. Hrozila babka, ostrčilka, nezbedné holce, toničce. Měla totiž té uličnice už plné zuby. A celé vesnici hučilo v uších, kdykoliv se Tonča objevila. Ona to vlastně nebyla zlá holka, jen neposlušná, nepořádná, vytahovačná a většině nespokojená. Aha. Tak co na ní vlastně bylo dobrého, ptáte se. No, ani nevím. Snad tají touha něco dělat, s něčím se potýkat. Na každém člověku je něco dobrého, jen to najít. Hlavně to musí najít člověk sám v sobě. Tak se maminka zlobila a zatínek také láteřil. Tonička ale jen trucovitě hodila hlavou a šla spát. Jenže v noci se u její postele začaly dít divné věci. Objevil se skřítek v obrovských botách a povídá. Tuhle holku musím napravit. Udělám jí botky, že se bude divit, jako že se ťápula jmenuju. Kdyď my u nás v Ježíškově světě umíme napravovat horší, než je ona. Ráno se Tonička probudila a vedle postele stály krásné botky. Tonča si je hned obula, myslá totiž, že je tatínek udělal přes noc pro nějakou bohatou paní. Jak do nich vklouzla, botky se rozběhly. Tonča jen vypískla, ale boty si toho nevšímali a hnali se dál a dál. Za chvíli byla Tonča na konci vsi, za několik chvilek se ocitla v lese. Uprostřed lesa stál velký dům. Oknem létali dovnitř podivné bytosti, ani ptáci, ani zvířata. Tonča pištěla, ale boty ji donesly až do domu a tam teprve přestali těpat. Tonička si sedla na židli a nemohla popadnout dech. A proti ní, na šidli, seděl ten divný tvor. Jsem Netopírek Pírek a můj kamarád Čápula se ti postaral o ty veselé botky, které tě jsem donesl. Rozhodli jsme se, že tě naučíme mnoha věcem, hlavně pořádku a kázni. Proto musíš tady, v Netopířím, do mě zůstat. Já nechci, začala fňukat Tonička. Já se učit nemusím, umím, co potřebuju, umím halekat a smát se a zpívat a lítat kolem vesnice a všechno umím. Jenže to je málo, víš, řekl netopírek pírek. Jednak to tvé halikání není k ničemu a zpívání taky za nic nestojí. Prostě nic neděláš pořádně, ale neboj, my tě naučíme, co budeš pro život potřebovat, i tomu zpěvu. Nechci a uteču. Poliča tě dupla Tonča a vyskočila. Jenže boty ji neposlechly, když byly kouzelné. Když viděla, že útěk nepomůže, vzdychla. Fajn, co mám dělat? No, to je jiná. Nic zvláštního, jen to, co máš dělat doma. Jenže tady to musíš dělat pořádně. Budeš uklízet, zabetat, stlát, prostě takové ty domácí věci. A víš, proč tě boli nohy v těch botách? Prozradím ti to. Nedala jsi si je hezky vedle sebe, když jsi zula. Tonče byla úplně tumpachová z toho poučování, ale co jí zbývalo? Dala se do úklidu. Jenže to bylo pořád špatně. Prostě se to nějakou dobu musela učit, První večer si lehla celá rozlámaná, stejně tak druhý i třetí. To už začala litovat, že se od mámy neučila, ale zhola ničemu. Té noci se objevil u její postele zase skřítek ťápula a šeptal. S říkankou ti to bude líp, Tončo. Přemýšlej a k tomu si nožkou bodu pávej. Mráno vstala a první, čeho si všimla, byly její boty. Stály každá jinde, jak je večer nepořádně odhodila, špičkami pod postel. Najednou jí něco v hlavě zazvonilo, skoro jako ťápu v hlas. Něco něčeho nic začala šeptat. Stůjte rovně, boty, ať nebolí nohy. Jen to došeptala. Botičky poskočily a stály vedle postele rovně jako vojáci a špičkami pěkně ven. Tonča se zaradovala a hned pěšila do místnosti zametat. Obrátila se ke koštěti, válejícímu se v přístěnku a volala. Košťátko, stůj v koutě nebo čarodějky vezmou tě. Koště se narovnala jako struna na houslích, Tonča popadla a než švec, byla místnost zametená a čistá jak sklo. Rozveselená Tonča si při práci zpívala až do večera, když se zbudili netopírci, aby letě nechytat ošklivé mouchy. Pírek se jen usmíval a povídá. Tončo, jsi jako vyměněná, dokonce se nemráčíš a zpíváš si. Kde se vzala ta změna? Já nevím, pírku, nějak mě to začalo bavit a líbí se mi když je všude čisto. Tak to se naučila to hlavní. Už si poznala, že boty u postele musí stát hezky rovně a špičkami ven. To, aby mohly hned vyběhnout do světa a poznala, co je správné. Tak šup a hajdy domů. Tonička se s netopírem Pírkem i jeho kamarády pěkně rozloučila a boty ji odnesly domů, než stačila odříkat další říkanku. Doma bylo veselo, že její holka zase zpátky. Vždyť i táta už měl strach, že jí tehdy moc vyhuboval. Tonča mu ale řekla. Dobře si udělal. Šla jsem do světa ani nevíš, co jsem se naučila. Zrovna dnes na štědrý den ti to ukážu. Vidíte, to jsme vám ještě neřekli. Ano, byl štědrý den a Tonča naučila dívky z vesnice novou hru. Házeli botami a které střevíc ukázal špičkou ven, tu čekala cesta do světa. Tonča ale všem říkala, že není třeba se ve světě všeho bát. Člověk se tam naučí spoustu věcí proto, aby doma udělal všechno správně a hezky.